Dobrý den, milí posluchači. U mikrofonu sedí Barbora Sušňová. Dnes jsme si do našeho studia Kostka Rádia pozvali hokejistu Jindru Abdula. Dozvíte se nejen o hokeji, ale o jeho volném čase. A zrovna přejdeme k první otázce. Ahoj Jindro, kdy a kde jsi začal s hokejem? Takže ahoj, s hokejem jsem začal tady na Vsetíně, na rodném Vsetíně. A bylo mi asi 5-6 let, když jsem poprvé skočil na led. Jaký je tvůj hokejový vzor? Nemám přímo jeden vzor, mám plno hráčů, kterým takhle vzhlížím, co hrajou v NHL, ale mám víc takových vzorů. No. Chtěl bys být někdy kapitánem týmu? Asi ani ne. Já jsem byl kapitánem týmu jeden rok, ale nemyslím si, že já k tomu mám úplně předpoklady, nejsem úplně vůdčí typ tady v tomhle a radši to přenechám jiným. Jaký je tvůj oblíbený tým v NHL? Pittsburgh Penguins. A proč? Tak jsou mi takový sympatičtí, odmala jsem jim fandil a jsou tam i nějací oblíbení hráči moji, takže tak nějak dokopy všechno mi to sedí a fandím jim. Kdo je podle tebe nejlepším hokejistou na světě? No, myslím si právě, že to bude pravděpodobně Sidney Crosby z Pittsburghu, ale výborný je taky Patrick Kane nebo teďka mladý Connor McDavid. Je tam víc hráčů, to se asi nedá takhle říct, kdo je nejlepší na světě. Jak se připravuješ na tvůj vlastní zápas? Tak klasika, ráno máme rozbruslení, potom nějaký kvalitní oběd vždycky, po obědě si zdřímnu a potom máme sraz 2 hodiny před zápasem, jdu se rozcvičím a potom zápas. Bral jsi někdy proteiny nebo podobné látky ovlivňující tělo při výkonu? Jo, tak určitě, ono v dnešním hokeji se bez toho člověk prakticky neobejde, hlavně při letní přípravě, tady ty věci se musí používat, aby byla kvalitní regenerace a všechno to napomáhá tomu výkonu. Chodíš běhat? Běhat moc nechodím, nemám běhání rád, ale taky k té letní přípravě to patří, takže ty běhy jsou tam vždycky zařazené. Než se podíváme na další otázky, pustíme si písničku. Kostka Rádio. Bavte se s námi. Vítejte zpět ve studiu Kostka Rádia, kam jsme si pozvali hokejistu Jindru Abdula. A teď můžeme pokračovat v otázkách. Kolik času trávíš tréninkem? Tak ono to je různé v létě, vlastně při té letní přípravě se tím tréninkem tráví víc času, protože bývá většinou dopoledne trénink, ranní trénink, třeba 2 hodiny. Potom je zase pauza na oběd, na odpočinek a odpoledne většinou bývá zase další trénink, třeba hodinka a půl. A když je let, tak taky záleží, v jaké fázi sezóny jsme, protože na začátku vlastně trénujeme víc a trénuje se na ledě třeba hodinka, čtvrt, potom nějaká posilovna potom a potom, když už se přechází ke konci sezóny do toho playoff, tak už se trénuje méně i na ledě, už třeba 3/4 hodinky jenom. A už ani moc se nechodí do té posilovny, ani nic moc takhle, takže... Kdo tě v hokeji nejvíc podporuje? Tak určitě rodina, rodiče hlavně a kamarádi, no. Věnuješ se i jinému sportu? Dřív jsem hrál hokejbal, vždycky po sezóně, když skončil hokej, tak nás hodně hokejistů šlo na ten hokejbal, ale postupem času už vlastně... se to nedalo stíhat ani a navíc tady na Vsetíně už se ten hokejbal ani nehraje, takže už ne. A baví tě jiný sport sledovat? Určitě jako sledu veškeré sporty, ať už je to tenis nebo fotbal, občas se podívám, takže baví mě. Jak odpočíváš? Tak většinou u televize si lehnu, hraju si na mobil nebo nějakou knížku si přečtu. Dodržuješ kvůli hokeji nějakou zdravou stravu? Jaké jídlo máš nejradši? Jo, určitě dodržuju stravu, hlavně při té letní přípravě teda, ale i během sezony jako určitě teďka poslední rok jsem na to hodně dbal. Snažil jsem se tu stravu držet. A mám rád třeba guláš, no. Ten sice není zrovna zdravý, ale... Co děláš ve volném čase? Tak... Teďka, když jsem na Vsetíně a mám už po sezóně, tak jezdím často se psama na výlety a různě odpočívám nebo s kamarádama jezdím někam a tak. Nyní si dáme krátkou přestávku a pustíme si písničku. Ahoj, dnes už naposledy zdravíme z Kostka Rádia, kde zpovídáme hokejistu Jindru Abdula. A pojďme na další otázku. Chtěl by se s hokejem živit nebo to mít jen jako koníček při práci?
Tak určitě bych se chtěl živit hokejem, vlastně teďka se mi to daří, tak doufám, že to tak bude pokračovat ještě líp. No. Na který hokejový moment vzpomínáš nejraději? To je těžko říct, jako těch pěkných momentů bylo dost, ale takové ty vrcholové ještě nepřišly, všechno to byly takové, ať už to byly, já nevím, jako reprezentační zápasy, nebo když jsme vyhráli titul mistrů republiky ve čtvrté třídě třeba. Když jsi tuto sezonu hrál za Vsetín, s jakým soupeřem jsi se nejvíc zapotil? Tak pro mě byl nejtěžší první zápas, protože já jsem hrál vlastně zápas po nějakých 8 měsících, měl jsem velké zdravotní problémy na konci sezony i na začátku téhle, takže jsem naskočil až do rozjeté soutěže, takže to pro mě bylo hodně těžké a potom už postupem času se to trochu lepšilo, ale takže ten první zápas s Porubou to byl nejtěžší zápas pro mě. Měl jsi v tvé kariéře nějaké vážnější zranění, kvůli kterému jsi musel ukončit celou sezonu? Měl jsem právě, když jsem byl ve Znojmě, tak jsem měl vážný úraz oka, to mi ukončilo sezonu a minulý rok vlastně stejně tak ke konci sezony jsem si utrhl vazy v rameni, takže to jsem taky musel ukončit sezonu. Proč jsi nezůstal na Vsetíně a odešel jsi do Prešova? Tak já jsem původně měl jít před sezonou do Finska, ale právě týden před odletem jsem si urval vazy v kotníku a potom už jsem se vrátil, když už všude začaly soutěže a už nebylo nikde moc místo, tak jsem začal tady na Vsetíně a pak mi přišla nabídka z Prešova, kde mi dali super podmínky, takže jsem neváhal a šel jsem tam. A máš nějaké vysněné místo, které bys chtěl navštívit? Měl jsem vysněné místo, Maledivy, tam jsem se podíval v létě, takže jsem si tak trochu splnil sen. A jinak už další nějaké vysněné místa moc nemám. Máš raději léto nebo zimu? Mám rád léto i zimu. V zimě jako hlavně protože je sezóna, že jo. A v létě taky si najdu svoje, jako na sluníčko vylezu a tak, takže mám rád i léto i zimu. Jindro, děkuju, že jsi byl dneska mojím hostem. Ahoj. Ahoj, není zač. Posloucháte Kostka Rádio, které pro vás připravují studenti Střední školy Kostka a Fakulty společenských studií Vysoké školy Humanitas ve Vsetíně.